Krásný večer, vítám, vám na, vítám vás na dvanáctém našem setkání. Jak jsem vám sliboval minulé naše setkání, tak dnešní se bude celé věnovat velmi významnému tématu a to odpuštění. Dnešní název, takový pracovní, je moc odpuštění. V tom názvu už je skrytá vlastně ta hlavní myšlenka, protože odpuštění je neuvěřitelně mocná věc, která může úplně navždy změnit pozitivně vaše manželství. A nebo naopak, pokud odpuštění nepoužíváte, nepraktikujete, tak může neodpuštění vaše manželství navždy zničit. Odpuštění je víc než jenom důležitá dovednost. Odpuštění je totiž rozhodnutí. A ve skutečnosti jde o nastavení životního stylu. Takže jde o víc než jenom, že bychom se bavili na, jakoby o té věci, že bychom se měli naučit jednou odpustit. Tak to není. My se dneska budeme bavit o tom, jak moc... Je, odpuštění důležité a co udělat pro to, aby se stalo přirozenou součástí našeho života. Mám tady nějaké myšlenky, které tedy bych se chtěl teďka chvíli věnovat, než se dostaneme k tomu, jak vlastně odpuštění provést nebo jaké kroky udělat, aby odpuštění se stalo realitou. Ta první myšlenka je, že odpuštění je natolik zásadní, a má obrovský vliv na vliv našeho života, že i Bible o tom mluví. Docela silnými výroky a způsoby ukazuje, že ten vliv na to, jak kvalitní život budeme mít, právě souvisí s tím, jestli odpouštíme, nebo jsme lidé, kteří se odpuštění vyhýbají nebo ho nechtějí ve svém životě praktikovat. Odpuštění totiž souvisí s více věcmi. Máme tady napsané, tak je budu chvílema číst. V odpuštění, nebo odpuštění souvisí s tím, že bylo zraněné naše srdce. Souvisí s křivdou, s nějakou naší vnitřní velkou bolestí, ale i s pocitem nespravedlnosti, s naší zlobou různých úrovní, s destrukcí hořkosti až ze zlobou nenávisti. A pravdou je, že všechny ty věci, které jsem teďka popsal, Vždy nějak zásadně souvisí s naším nitrem. Bible třeba hovoří o srdci, ale tím se nemyslí ta pumpička tady, ale z, Biblia, z pohledu Bible srdce je místo, kde je koncentrovaná naše identita, kde místo, z kterého vychází život, který žijeme. Nastavení všech našich rozhodnutí a všech těchto věcí. Takže to je to, co. Uh, by se dalo říct, že je srdce a my budeme používat možná jiný výraz o našem, o našem nitru. To, co obsahuje naše nitro, ovlivňuje, jaký život žijeme. Takže pokud je v našem srdci neodpuštění, pokud to neodpuštění se už vlastně posouvá na úroveň hořkosti, anebo se už přerodilo přímo v nenávist, tak to způsobuje, těch různých úrovních, že se staneme mnohem více třeba uzavřenými lidmi, kteří neduvěřují druhým a nechtějí mít s nimi nic společného. Někdy takový lidé si vytvářejí velice izolované malé skupinky lidí, s kterými fungují, ale neodpuštění je tak velká destrukce, že ona stejně jakoby požírá to naše nitro a tím požírá, zmenšuje stále i ten to společenství lidí, které nás obklopuje a nakonec zasahuje i man, v tom manželství tak hluboko, že můžeme se stát úplně osamělými, opuštěnými lidmi. Tak velkou moc má neodpuštění. Ta destrukce je fakt jako velice závažná. Neodpuštění způsobuje, že se staneme lidmi nedůvěřivými. dokonce se můžeme stát lidmi pomstychtivými. A ta destrukce pokračuje i dál, že se nakonec staneme lidmi, kteří se radují z toho, když se druhým lidem neděje dobře. Zvlášť lidem, o kterých jsme přesvědčeni, že si to zaslouží a že nám ublížili. Kdyby to u toho zůstalo, možná, že si řeknete, no a co? Je to můj život, tak mi do toho nemluv. To si samozřejmě nedovoluji, jenom chci upozornit na to, že ty věci jsou závažné, protože oni zasahují potom i naše fyzické tělo. Je zjištěno na základě výzkumu různých a studií lékařů, že neodpuštění, hořkost a nenávist, která se z toho rodí, to je takový řetězec, tak vlastně má destruktivní vliv i na naše zdraví. Takže, Teďka bych tady mohl vymenovat strašně moc zdravotních problémů, ale to nechci. Nechci vás zase jakoby děsit, protože není to jednoduché říct nějakou diagnózu, ale je zjištěno, že mnoho žaludečních problémů lidí souvisí s tím, že lidé žijou v neodpuštění, v hořkosti a v nenávisti. Časokrát onemocnění imunity mývají souvislost s nějakým silným postojem a nastavením neodpuštění, hořkosti a nenávisti, dotýká se to někdy nechutenství, častokrát migrény, takové, ty, takové trvalé návaly v hlavě a to všechno, anebo i vážné psychické problémy. To všechno může mít svůj původ v neodpuštění. Tím, prosím vás, nechci říct, že pokud máš problémy se žaludkem, nebo s imunitou, nebo s nechutenstvím, s migrénami, s psychickými problémy, nebo s jakýkoliv jinými problémy, tak to automaticky znamená, že si neodpustil. To by bylo zjednodušení přílišné tohoto tématu. Jenom chci upozornit, a tak to prostě věřím, že je, že neodpuštění má vliv i na tyhle ty lety, oblasti našeho života a na mnoho jiných. Takže to je ten první bod. Druhý bod. Naše schopnost odpouštět souvisí s naší vlastní pokorou. Co tím myslím? Když my připustíme a dovolujeme těm informacím, tomu, těm, těm událostem, že nás přivedou k momentu, kdy přiznáváme svou chybu a jsme v tom postoji, že, že prosíme o odpuštění, anebo jsme naopak na opačné straně a odpouštíme, jsme těmi, kteří to odpuštění dávají, tak nám to pomáhá v tom, že nám to připomíná že my nejsme o nic lepší. Taková věc, které jsem si všiml, je, že někdy lidé uvěří takové lži jsou v pasti, která je o tom, že ti lidé kolem nás jsou zlí, ale my jsme dobří. Ale když budeme úplně upřímní a sebekritičtí, tak častokrát i my děláme věci, děláme je vědomě, ale děláme je i nevědomě, že ubližujeme druhým, čímž způsobujeme, že jsou lidé zranění, cítí se na, od, z naší strany odmítnutí, mají pocit, že se k ním nechováme laskavě jsou tam různé bolesti a to prostě vyvolává tu potřebu neustále fungovat a pracovat právě s tím tématem a na té úrovni odpuštění. Takže pokud my si uvědomíme, že taky chybujeme právě díky tomu, že odpouštíme druhým a že, že zraňujeme druhé, tak nás to vede k tomu, že potom jsme schopni fungovat vlastně v těch sociálních vztazích i s vědomím toho, že nejsou dokonalé a že vlastně asi nikdy dokonalé nebudou. Prostě my sami nejsme dokonali. My sami potřebujeme, aby nám druzí odpouštěli. My sami druhým odpouštíme, protože takové vztahy jsou a to nám pomáhá, že nemáme přehnané nároky na druhé lidi kolem nás a naše očekávání od druhých jsou laskavější. Všiml jsem si, že lidé, kteří nechtějí odpouštět, tak jsou tvrdí k druhým, jsou tvrdí k jejich chybám a vlastně chytají se do pasti toho, že mají pocit, že oni jsou vlastně dobří, skoro jakoby dokonalí, a jsou obklopeni nedokonalými lidmi. Takhle to možná vypadá zvláštně, tomu přece nemůže nikdo věřit, ale byli byste možná překvapeni, že takových lidí je víc, než se zdá. A moje osobní nějaké pozorování bylo, že jsem zjistil, že to úzce souvisí s ochotou odpouštět. Ale jakmile lidé zaujmou posto, já budu odpouštět, protože já sám potřebuju odpuštění, tak to ovlivní všechny vztahy, které máme i k sobě samotnému. To je hodně klíčové a důležité, protože odpuštění není jenom v partnerství, není v rodině, není v zaměstnání. Odpuštění se týká i velmi osobně nás, kdy děláme věci, které nám na sobě samotným vadí. A i tam potřebujeme odpouštět. A někdy naše tvrdost vůči druhým se pak silně zesílí vůči nám a my potom žijeme vlastně jako ve velkém sebe neodpuštění. A to má velice negativní dopad na to, že náš život potom není radostný a krásný, ale je plný utrpení a je plný odsouzení a pocitu zmaru a nedostatku. Třetí bod: odpuštění, tak jak, já, jak mu já rozumím, je rozhodnutí, není to emoce. Častokrát lidé totiž říkají: Já to necítím, mě se nechce, já prostě nemám. Já nemám pocit, že by měl odpustit. Já bych tady si odvážil říct tu tezi, které opravdu věřím celý svůj život, že odpuštění je rozhodnutí. Je to o tom, že když chápu důsledky, chápu destrukci a chápu všechno, co souvisí s odpuštěním nebo s neodpuštěním, tak by mě to mělo přivést k rozhodnutí, že já chci žít v odpuštění, protože tím můj život bude lepší, bude lepší moje partnerství, bude lepší naše rodina, bude lepší firma, v které pracuji, bude lepší naše rodina, ta širší. Odpuštění má totiž úplně zásadní vliv na všechno kolem nás i v našem vlastním životě. A když pochopíme, že to je rozhodnutí, že to není o tom, že čekám, až přijde pocit. A až budu mít pocit, že mi to půjde, tak to udělám tak taky ten pocit nemusí přijít nikdy, protože vlastně zůstáváme v tom neodpuštění a to neopuštění, jsou, jsou, destrukcí a tím, co působí negativního v našem životě, že mění naše chápání těch lidí, naše vnímání, mění náš filtr, jak, jak jakoby chápeme z jejich slova, to, co dělají a jsme čím dál tím víc na ty lidi naštváni, čím, tam, čím tam, tím víc nám vadí, prostě máme už vlastně na ně jakoby určitou formu alergie, která se pak zesiluje a pak se od těch lidí prostě distancujeme a nechce mít s nimi nic společného. Když tohle všechno si uvědomíme, tak nám to pomáhá k tomu, že pokud tomu věříte, že odpuštění je opravdu věc rozhodnutí, tak, tak začneme fungovat. Protože když je to věc rozhodnutí, tak vlastně nám to umožňuje splňovat závazek, který jsme učinili, když jsme vstupovali do manželství s partnerem nebo s partnerkou, že jsme slíbili, že spolu všechno zvládneme. Rozhodli jsme se bojovat jeden od druhého. A to rozhodnutí se vlastně díky našemu, naší ochotě odpouštět se stává realitou. Není to jenom slova, není to jenom emoce, ale já vlastně aktivně bojuju za ten vztah. Za čtvrté, to je potřeba říct, i když odpouštím, tak to neznamená automaticky, že se druhá strana změní. Pozor na to. My si někdy myslíme, že odpuštění je nástroj, jak změníme toho druhého. Ale to není pravda. Ve skutečnosti odpuštění je hlavně kvůli mně, ale o tom, o tom ještě budu mluvit potom dál, ale e, musíme úplně jako kdyby opustit tu představu a tu iluzi, že mé odpuštění automaticky znamená, že ten druhý člověk ty věci přestane dělat, i když za ně prosil za odpuštění, i když se rozhodl, že to nechce dělat. Některé návyky jsou tak silné, že je, než je opustíme, tak to může trvat roky. Nechci vás strašit, ale prostě e, neklaďte na toho druhého ten nesmírně Těžký závazek, ano, já ti odpustím, ale už to nikdy neuděláš. Samozřejmě, pokud se jedná o nevěru, tak to je něco jiného. Pokud se jedná o něco závažného, například násilí nebo manipulace nějakého těžkého zrna, tak samozřejmě tam ten požadavek, jakože už se to nebude dít, by měl být opravdu respektovaný a měl by, mělo by být intenzivní rozhodnutí na něm pracovat. Nebo třeba když člověk je drogově závislý, je závislý na alkoholu, na pornografii, na čemkoliv, tak to odpuštění, ano, ono souvisí, prosím, my to potřebujeme s tím, že vidíme radikální rozhodnutí na straně druhého, který jde třeba se léčit. Jo, tam, tam, to dává smysl, ale mnohokrát lidé odpouštějí drobné věci. Já vím, že i když, máme, když mluvím o drobných věcech, ta věc vždycky bolí. Proto potřebujeme od to odpuštění, ale jsou věci, které prostě jsou součástí toho běžného života a pokud mi to, to odpuštění používám jako určitý, určitý nástroj tlaku na toho druhého, tak je, to, tak je to úplně špatně. Protože my odpouštíme proto, aby ta destrukce neodpuštění nezničila nás, aby nezničila náš vztah, aby nezničila naši budoucnost. To je ten důvod, proč to děláme. To má být ten hlavní motiv, že miluju toho druhého. Nechci, aby mezi námi mé neodpuštění stálo a ničilo mou lásku a můj vztah k tomu druhému. Protože svým odpuštěním vlastně my stavíme cestu smíření pro toho druhého. Takže i když on třeba ještě není schopen udělat úplné změny, tak my vlastně stále odpuštěním pracujeme na tom, aby ta cesta byla otevřená. A to je velká věc. To je prostě dár naší lásky tomu vztahu. Já chápu, že je tam nějaký bod, kdy prostě ta nedůvěra kdy stále se opakují některé věci, může se dostat do bodu, kdy si prostě řekneme, už v tom stahu nechci pokračovat, ale to není tématem dnešního večera, takže to teď to nebudu rozvíjet. Mluvím o té přirozené prostě cestě odpouštění a chci ukázat, že prostě nesmíme být v tom postoji, automaticky se musí změnit, protože odpuštění nikdy Opravdu nikdy nesmí být spojené s manipulací a skladením si podmínek. Například já ti odpustím, ale až ty, nebo když ty, nebo když vy. Tohle to nesmí souviset s odpuštěním. Odpuštění by mělo vycházet z mého rozhodnutí, že já to chci udělat. Pokud tohle to nebudem dělat, tak je něco špatně. Za páté domnívám se a zdá se, že historie to i potvrzuje, že odpuštění je pravděpodobně jediný nástroj, který my lidé máme, abychom zastavili destrukci, násily, nenávistí a pomstěchtivosti. Teď bych tady mohl vyprávět spoustu různých příběhů z, z různých válek, z různých genocid a všeho možného, protože v okamžiku, kdy stojí stoupí něco zlého do našeho života, tak to má tendenci způsobit takový jakoby vír, který nás vtahuje do nenávisti, hořkosti, zloby a to nemá jakoby dno, padáme stále hlouběji a nastává stále silnější destrukce našich emocí, naší schopnosti milovat druhé, odpouštět jim, věřit jim a je to stále závažnější a závažnější. Když to trošku zjemníme, Odpuštění je jediný způsob, jak se dají zastavit zlé věci v rodině? Jak, jsou, jak se mohou zastavit zlé věci v manželství? Pokud nebudeme používat e, odpuštění, tak je vysoká pravděpodobnost, že e, zloba, nenávist až pomstychtivost může naše manželství navždycky zničit. E, další poznámka. E, všiml jsem si, že. E, někdy lidé si myslí, že když použijí sex jako nástroj k odpuštění, že to je cesta k odpuštění, že tím jako, tomu druhému pomůžeme a, a, a nebo jako to vyžadujeme. Já chci říct tomu jednoduchou věc. Milostný život, budeme o něm mluvit úplně samostatně, ale jenom teď si v tomhle kontextu tohohle tématu zmínit, Milostný život je nádherný dár, nádherná věc a neměla by žádným způsobem souviset jako manipulační nebo požadavkový nástroj souvislosti s odpuštěním. Odpuštění si je věc rozhodnutí, odpuštění je věc nějakých kroků, které já dělám a neměli bychom tomu přilepovat nic jiného. Ani drahé dárky, ani sex, ani manipulační nástroje, ani vydírání, nic takového tím, to odpuštění deformujeme a vlastně z něho děláme něco úplně jiného, co už pak odpuštěním není. Za sedmé, a to je moc důležité, to si lidé někdy neovědomují, odpuštění neznamená, že se automaticky obnoví důvěra. My neodpouštíme proto, aby fungovala důvěra. My jsme si přece minule řekli, že důvěra je výsledek správného způsobu života a chování. To je ovoce něčeho, to je výsledek nějakého procesu. Proto nemůže, když my odpustíme, automaticky hned fungovat důvěra. Dám příklad. Použu takový hodně extrémní. V manželství je nevěra. Stane se ten zázrak, my na základě nějakých kroků, rozhodnutí i lítosti z té druhé strany prostě se dostaneme až do bodu, že jsme ochotni tomu partnerovi nebo té partnerce tu nevěru odpustit. Ale to neznamená automaticky, že mu důvěřujeme. Neznamená to, že v tu chvíli takhle se stane a naše důvěra je obnovená a my prostě máme naprosto jistotu, že on už to nikdy neudělá. Pravdou je, a ta pravda je. Potřeba vzít velmi vážně i na všech ostatních úrovních, kdy byla naše důvěra zničená nebo vážně poškozená, že ta důvěra potřebuje čas. Ta důvěra vychází potom z toho, jak se chováme co děláme, jestli zatajujeme věci, jak se chováme k druhému pohlaví, jak děláme kroky, jak zacházíme s mobilem, jak zacházíme s e-maily, jak moc máme otevřený vztah s tím partnerem, způsob, jak se chováme, to všechno, to jsou ty věci, které tu důvěru obnovují, ale samotné odpuštění důvěru nespůsobí. A je potřeba, abyste to respektovali a nesmíte očekávat a hlavně požadovat, ano, já ti odpustím, protože tě miluji, ale nepožaduj po mně, že uh, ti budu hned dověřovat. Ten člověk potřebuje čas a pokud na něho budeš tlačit, jak to, že mě neduvěřuje, když z něj odpustil? Někdy slychávám, uh, prostě on říká, že mě odpustil, nebo mě odpustila, ale ona mi vůbec neduvěřuje. Takže to odpuštění neplatí. Já bych chtěl vám říct, ty dvě věci se musí oddělit od sebe. Oni spolu tak úplně nesouvisí. Odpuštění startuje proces důvěry, ale neznamená automaticky, že ten proces je hned hotový. Může to trvat i roky. Taková je prostě realita, tak funguje dynamika v manželství. Proto je třeba nevěra tak strašně destruktivní a nebezpečná. Poslední poznámka, než se budeme bavit o tom, jak vlastně na to, mám tady jenom pár myšlenek, proč vlastně máme problémy s odpuštěním. Chci je pojmenovat, abyste si možná mohli uvědomit, s čemu vlastně čelíte. Tak například velmi časté je, že nám odpuštění připadá nespravedlivé. Když on se zachoval tak hnusně, a já mu jako, jako, tak jako odpustím. Druhý důvod je, máme pocit, že, to není výchovné. On by si to měl takzvaně vychutnat. Mohl bychom použít mnohem silnější slovo, a to tady nechci, ale prostě říkáme si, že bychom měli jakoby ho podusit pořádně. Další bod je, máme strach, že když odpustíme, že vlastně nám bude ublíženo tou druhou stranou že to jakoby zneváží naše odpuštění. A nebo to je, že máme strach, že budeme zklamáni. Máme pocit, že když odpustíme a znovu se ta situace zopakuje, tak vlastně přijde zklamání. Ale my přece neodpouštíme proto, že automaticky ta druhá strana už to nikdy neudělá. Ten hlavní důvod by měl být, že odpouštím kvůli sobě kvůli svému nitru, aby mé nitro nebylo vystavené destrukci, neodpuštění. Neodpuštění totiž mnohem víc zničí tebe než toho druhého. Taková je realita. Já neodpouštím kvůli druhým, já odpouštím hlavně kvůli sobě. Já vím, že to zní možná divně. Samozřejmě v partnerství, v manželství já odpouštím proto, že miluji toho druhého a chci, aby mezi námi nebyla žádná překážka. Ale v jiných stazích, já odpouštím kvůli sobě, protože já nechci zůstat v destrukci. Trošku tady balancujeme mezi tím, že mluvím obecně o odpouštění, ale že se bavíme o partnerství, tak tam jsou trošku ty nuance, malinka to jiné, ale já se snažím vám jakoby ukázat takový ten obecný pohled, protože se vám, se vám to bude stejně promítat do vztahu s dětmi, do vztahu k rodičům, do vztahu s přáteli, do vztahu s rodinou a to všechno má v souvislosti i potom zpátky k tomu manželství. Další důvod je, že máme obavu, že přijdeme o svoji důstojnost. Máme pocit, že prostě se snížíme, jako by naše hrdost prostě bude nějak pošlapána, když odpustíme. Není to pravda. Někdy je odpuštění chápáno jako slabost. Jestli je slabost, tak slabost je neodpuštění. Ale odpuštění je projev síly, odvahy a zralosti. A to je jako něco, co ukazuje, že naše osobnost a náš charakter, když jsme schopni odpustit, je zdravá a krásná a silná. A někdy nechceme odpustit proto, protože jsme pišní a protože máme tvrdé srdce. Protože nepřipouštíme, že my děláme chyby a že i my potřebujeme odpuštění. Pokud si myslíš, že nepotřebuješ odpuštění, tak máš hodně velký problém sám se, ve svém životě, ale budeš mít problémy ve vztazích, protože sám nebudeš umět odpuštění dávat. A to je, to je smutná věc a je potřeba, aby se nad tím přemýšlel. Tak a jsme už u, u závěru. A teďka bych těch linků na závěr mluvit o tom, jak teda odpouštět. Mám tady jakoby dvě takové modelové situace. Ta první je, to je taková ta ideální. Všechno jsme si už vykomunikovali v tom, v tom vztahu. A druhá strana upřímně přiznala svou chybu a přiznala, že fakt má problém. A prosí nás za odpuštění. My cítíme a vidíme, že to je upřímné, je nám to líto. A pak ty kroky toho odpuštění jsou celkem jednoduché. Samozřejmě vycházíme pořád z toho. Rozměru té myšlenky, že odpuštění je naší povinností. Já vím, že se to asi nebude některým z vás líbit, ale to je prostě strašně důležité si to uvědomit. Odpuštění je naše povinnost, pokud chceme, aby náš vztah fungoval a byl zdravý celoživotně. Pokud, se, pokud prostě přestaneme odpuštět, tak se to manželství začne deformovat a začne se ničit. Já doporučuji to odpuštění říkat nahlas. Takže pokud ta druhá stan říká, můžeš mi tuhle a tuhle a tuhle věc odpustit, tak je dobré říct. Ano já ti tuhle, tuhle a tuhle věc odpouštím. A už se k tomu nebudeme vracet. Slova mají obrovskou moc. Doporučuju říct, co konkrétně odpouštíš. Protože to pomáhá i tobě samotnému, co vlastně uzavíráš ve svém životě, protože to je rozhodnutí, je to nějaký praktický krok. A chci vás pozbudit k tomu, abyste vy udělali to rozhodnutí, že už se k tomu nebudete vracet. Někteří lidé pak jsou naštváni a znovu to vytahují a čím spochybňují to, že odpustili. To není dobrá cesta a není to strategické, je to trošku nemoudré. Nebo ne trošku, ale hodně nemoudré. Takže si to promyslete, odpuštění by mělo být definitivní a už se k němu nevracejte. Pokud ten člověk zase něco udělá, tak odpouštějte tu novou věc. Ale už prosím vás, nevytahujte to, co se stalo v minulosti. To zpochybní vaši důvěryhodnost v odpouštění. Pozor na to. Mnohem častější ale bývá v partnerství, že se to nepodaří vykomunikovat. A vlastně vy, když přijdete za tím partner a budete mu chtít říct, já ti to odpouštím, to je dobrá cesta, ale je dost pravděpodobné, že se setkáte s nepříjemným odmítnutím a s nějakou velmi emocionálně silnou Reakci naštváním, někdy i takovou jako reakci odmítnutou, jako odmítnutí, jako prostě nech mě na pokoji, protože takovou blbostí otravuješ, to je tvůj problém, to není můj problém, prostě já jsem ti nic neudělal. A tam se to, to trošku jakoby pere. Jsou poradci, kteří říkají: běž to udělat. Já si myslím, že musí být moudrost, jestli to má smysl udělat že někdy ti můžeš pomoct tomu partnerovi, ale v případě, že to nemáte vykomunikované a partner odmítá, jako by přiznat, že se stalo něco špatně, tak se dostáváš do té roviny, že odpouštíš kvůli sobě odpouštíš proto, aby se něco zlého nezůstalo ve tvém srdci, co by tam začalo jakoby, hnízdit, začalo to tam růst, začalo by to jakoby, velmi negativně ovlivňovat tvoje negace, tvoje postoje srdce, to, jako vidíš, jako, jako vnímáš, jak slyšíš, co říká ten filtr. A je to jak rakovina, která by začala se rozšiřovat v tvém nitru, v tvých emocích, tvé, v těch myšlenkách a mohla by úplně zničit Tvoji lásku k tomu druhému po nějaké dlouhé době. Takže mám tady nějaké body. Je to opět rozhodnutí. A v tomto případě, ať to zní sebe divněji, ho děláš kvůli sobě, i když ho děláš kvůli oběma. Ale to pomáhá, že to dělám kvůli sobě. Je to totiž rozhodnutí, které v sobě nese tu zodpovědnost za budoucnost toho vztahu. Já odpouštím proto, aby ten vztah z mé strany pořád fungoval a byl zdravý doporučuji odpouštět nahlas. Takže si najděte nějaké místo, kde se cítíte bezpečně, kde jste sami a nahlas promlouvejte to odpuštění z detaily, co, co vám bylo ublíženo, jak jste se u toho cítili. Například odpouštím Pepovi to, že mě zesměšnil před svými kamarády a urazil mě a já jsem se musela kvůli tomu cítit úplně trapně aha, měla jsem pocit, že už se nikdy před jeho přátelé nemohu postavit. Já mu tohle odpouštím. Je to, je to jakoby, jakoby, prohlášení, v křesťanských kruzích se to vysvětluje, že to je prohlášení duchovní. Pokud nejsi křesťan, je to prostě tvoje prohlášení do tvého života. Je to prohlášení toho rozhodnutí, kdy ty nahlas a tím, že to slyšíš, je, to, je v tomto vědomé chtění, že to chceš udělat, tak to způsobuje nějaké uvolnění něčeho v tvém trudit, když ty s tou věcí začneš skutečně reálně pracovat. A tím, že ji popisuješ, tím, že ji dáváš jména, tím, že ji dáváš konkrétní eh, spojení s emocema, s tím, jak se cítil nebo cítila, tak dáváš do pohybu ten samotný proces odpuštění. Takže když tohle to uděláš, tak pak další následný vnitřní krok je, je postoj, když si někdy pomáhá vizualizace, že to Tím zraněním, které ten člověk udělal, je, jako by ti něco dlužil. Jako by ti začne dlužit tu omluvu, třeba jo, dlužit změnu ve svém životě, a dlužit ti způsob, nebo jiný způsob života. Je to nějaká forma dluhu, který ty cítíš a máš pocit, že prostě ten člověk je tvůj dlužník a musí to udělat. Doporučuju v tom odpuštění propustit toho dlužníka, jako kdyby říct, nedluží mi to. I klidně to pojmenovat, co jste, co, co byste, co, co jste jako přesvědčení, že ten člověk musí udělat, tak to, tak to udělejte, jako, že mu, že, že mu to odpouštíte jako dluh, promluvte to, nahlás jako to uděláte jako rozhodnutí, nečekám to od něho, nemusí to udělat. I když potom toužíte, tak tohleto rozhodnutí je docela důležité, a tam ještě pomáhá jedna taková věc: vy toho člověka nevlastníte. Není to o tom, že prostě on to prostě musí udělat. On je zodpovědný sám sobě. Já vím, že to zní divně, protože jste propojili své životy, jste v, tom, v, té, v té symbioze a ona pro ně je klíčové ta důvěra a to, že prostě žijete jeden pro druhého, já tomu rozumím. Ale přesto my toho člověka nevlastníme. My mu musíme dát svobodu, jestli on se rozhodne žít a jít v tom tom, ublížování a odmítá vám naslouchat, odmítá to změnit, tak, tak, tak jako by ho propuste ho v tom, i tomu, i tomu, odpuste. Tady se dostávám na tenkou linii, protože já chápu, že hned vám, vám naskočí otázka, to bude jako celý život odpouštět. Pravděpodobně ne, protože jestli ten člověk v tomto postoji zůstane, tak, tak ta destrukce, toho rozpadu, toho vztahu, začne se dít tohle a začnete se od sebe vzdalovat. A je dost vysoce pravděpodobné, že, že, to vaše manželství nemusí, nebo vaše partnerství nemusí vydržet. A jedna z těch nejvíc destruktivních míst, kde se to začne projevovat, je, že lidé odmítají přiznat svou chybu a nechtějí stoupit do procesu omluvy, aby mohlo přijít k odpuštění. A jakmile tohle se začne dít a začne to se, se to stávat přirozenou součástí toho vztahu, tak to je znamení, velice silný signál, že, to, že ten vztah je nemocný a je dost možné, že ten vztah umře. Je mi líto, že to musím takhle říct, ale právě v tom procesu odpuštění se to dá takhle rozeznat jako jeden ze z velmi vážných signálů. Když ty odpouštíš trvale, a ten vztah se rozpadne a mě líto, že musím o tak bolestivé věci mluvit, ale i to je realita života, tak ten člověk odchází, odchází s tím vším zlým, co je v jeho životě, ty to nemůže změnit, ale ty odcházíš, i, z i, když je tam bolest, je tam zklamání, ale tvé nitro je zdravé. Takže proces uzdravení z té bolesti a z toho zklamání je potom rychlý nebo rychlejší a ty velice brzo můžeš být připravený na to žít kvalitní život. Jestli odejdeš a tvé srdce bude plné neodpuštění, nenávisti, hořkosti, tak tahle ta věc, i kdyby si stoupil nebo stoupal do nového vztahu, tak tam bude a začne destruktivně ničit úplně jiný, úplně nový vztah s úplně novým člověkem, protože to nitro bude nemocné. Bacha na to. Proto je takto odpuštění důležité a když projdeš těmi všemi úrovněmi, propustíš ho i z toho, že ho nechceš vlastnit, že na něho nechceš klást ten tlak, tu manipulaci, že to musí udělat prostě, dáváš mu tu svobodu, když je to bolestivé, je to těžké, tak ještě to, co můžeš udělat, je, že se k němu, že si odpustil něco, co se v tvém srdci uvolnilo, tak máš sílu a schopnost, máš určitý zdroj se k tomu člověku začít chovat laskavě. Teď nemyslím nějakou přehnanou laskavost. Já chápu, že ta nuance té úrovně laskavosti je strašně rozmanitá a nechci vám říkat kolik a čeho a jak, jo, ale ta laskavost, to je jeden z takových, to je jakoby ovoce toho odpuštění. V tom to poznáš, že máš schopnost být určitým způsobem laskavý nebo laskavá, když ten druhý se chová třeba hrozně. A pokud je to možné, pokud to dává smysl, můžeme dokonce projevovat dobro nějakým způsobem. I kdyby ten vztah kvůli neodpuštění a stále narůstající hořkosti a zlu a tomu všemu se nakonec rozpadl. Já se omlouvám, že mluvím o tak, jako, tak negativním konci, na kon, jak úplně na, na, závěru toho všeho, tak ale přesto ty odejdeš jako vítěz. Díky odpuštění. Ale tohle je ta druhá varianta, ta správná varianta je, použít všechny nástroje, o kterých jsme se bavili ohledně komunikace a komunikovat spolu, že komunikace znamená, chci ten ten vztah, chci ho zachránit, chci to změnit a když, to, když komunikujete, tak odpuštění, Prozba za odpuštění je přirozená součást toho procesu té komunikace, je to přirozený děj odehrávající se v tom vztahu a váš vztah bude růst, bude krásnější a bude silnější. Ale to, co tomu pomáhá a co je tou nezaměnitelnou věcí, tím nástrojem, je umět odpouštět, být konkrétní, věci pojmenovávat, udělat rozhodnutí se k tomu nevracet, říct to nahlas být v tom konkrétní, osobní, jednoznační, aby ty věci nezůstaly někde schované, ukryté, jenom jakoby ve formě. Já jsem si to nějak tak jako myslel, já jsem nějak očekával, ne. Odpuštění je něco velmi jasného, zřetelného, čitelného, srozumitelného pro obě dvě strany. Pak je to skutečné odpuštění a můžete se těšit z té moci, která odpuštění přinese. Odpuštění totiž dokáže rozbit jakoukoliv zeď, rozrazit jakékoliv vrata nedorozumění a bolesti a dokáže přinést neuvěřitelné uzdravení i do hodně bolavého stavu. Odpuštění je jeden z největších darů, který Bůh dal člověku tím, že nám byl vzorem, že odpustil nám, kteří jsme si to vůbec nezasloužili. A v tom je ta síla, ta inspirace, kterou můžeme mít. Těšilo mě, že jste byli ochotní se věnovat tak těžkému tématu, jako je odpuštění, ale zároveň nesmírně krásnému a napínavému a dobrodružnému. Těším se na vás na 13. setkání, kdy se budeme bavit o financích a bude se to jmenovat Zapeklité finance. Mějte se krásně.